Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude teda asi trošku srandovní video, jelikož se jako vrhám do další výzvy. Dělala už jsem nějakou výzvu? Mám pocit, že jo. Jo, No Mirror Makeup Challenge, že jo. No, tak teďka je to další výzva a dneska se budu malovat, pokusím se namalovat za 3 minuty. No, já myslím, že to možná zvládnu, protože já když běchám do autoškoly, tak to dělám až úplně na poslední chvíli. Nebo i ráno, když stávám, tak jako si hodně pohnu, ale ty za 3 minuty, to je málo docela. Ale jako pokusím se dělat co nejrychleji. Já jsem si tady ty věci srovnala přesně v tom pořadí, jak je budu potřebovat, jelikož bych to asi jinak nestihla, nebo možná ani tak to nestihnu, uvidíme. No, nastrkala jsem si pod to štětce, který na to budu používat. No, nazdar. A jelikož mám to trošku menší problém, já mám časovač jenom na mobilu a na ten teda natáčím, že jo? Takže já jsem si donesla tady takový ty přesýpačky, takže to bude asi sranda. No naštěstí tam jako je namalovaný, jo, ty minuty, takže budu vědět, kolik se mi jako přesýpalo a kolik jako ne. A já musím být docela nervózní, protože já nesnáším, prostě když závodím s časem, to jako úplně nesnáším. Takže to bude pro mě asi jako docela fakt výzva. Já si zatím sepnu vlasy teda. Aspoň. To bude teda bžunda, ale... Řekla bych... Mně se nechce. Já si to musím naplánovat prostě v hlavě předem. To. Já se toho normálně bojím, ještě horší než to bez zrcadla. Tam jsem mohla dělat v klidu. Tady je. Takže jdeme do toho asi. Takže mě znamená něco po ruce, vidíte to? Co to je? No tak to bude jako docela hruza. Takže já jsem se strašně nervózní. Takhle jsem se necítila ani před prvním natáčením na videu. Jo, ale to je nějaký divný. No, takže 3, 2, 1, otáčím, takže honem BB cream. Já u toho asi nebudu moc mluvit, nebo možná budu mluvit až moc rychle, protože jsi zela prázdnej skoro. Takže štětec. Je mi to fuk. Jak to bude vypadat asi? Tak. To bude velmi rychlý. Já jsem si toho dala na tu ruku nějak moc. Dělám velmi rychle. Až mi z toho křupe za krkem, no. Tak, honem. To je, kdyby mi za chvíli měl jet autobus, jo. Tak, rychle korektor, nemám to rozetřený ani trochu. Je mi to jedno, že ještě se trefím do oka, no to je... No, je mi to fuk. Tak. Já to budu mít v oku, na čočce, v uchu, co já vím. Asi to budu mít úplně všude, je mi to jedno. A už mám skoro minutu za sebou. A já nic ještě neudělala. Pudr. No, nazer. První na zavírání, to je úplně jedno. Bronzer. To je hrozně divný. To bude vypadat úplně jako děsně. Tvářenka. Marfuška zase. Ježišu. To je jedno. Obočí. Tak, honem. Ježišmarja, 2 minuty, minuta zbývá. Ježiš, teď to mám vedle. Může, kdyby se mi aspoň tak netřepali ruce, to obočí bude hrozný. No, to je fun. Tak, linky. Ježišu Kriste. No fuj, ježiši, honem.
jako každopádně dneska nebudou ty linky úplně stejný. Ježiš, ho nebudem. Řasenka, řasenka. Ne, už jenom půl minuty. Mě se hrozně klepou ruce. Ježiši Kriste. Konec. A já jsem to stihla úplně akorát, tyjo. To jsem dělala úplně vypočítaný. No já vypadám. Ty linky jsou úplně těsný, podívejte, to mám úplně obtištěný. Každou linku mám úplně jinou. Řasenku mám úplně slupený řasy. To obočí. To jsem teda moc nestihla. Mám to i na zubech. Ježiši. No dobrý, jo. Ježiš, to byla teda sranda, už se můžu nadechnout. To byla teda docela makačka, ale ty stihla bych to možná, ale jo, mohla bych s tím vyjít, nevypadá to tak hrozně. Takže tohle byl můj velmi rychlý make-up. A jako stíny bych nestihla, úplně mi to akorát vyšlo, fakt jsem si to dobře rozvrhla. Takže challenge jsem zvládla. A já doufám, že teda uděláte taky nějakou takovouhle challenge, jako mám já. Po internetu je toho úplně miliony a vy jste si přáli, abych tohleto video natočila teda. Já jsem furt na to neměla odvahu, že bych to teda stihla. Já to stihla! To bylo zahub, že jsem se započila. Ale stihla jsem to, nevypadám tak hrozně, ale linky mi ještě nezaschly a obtiskly se mi. A na to, že jsem to jako dělala skoro jedním tahem, tak ty linky nejsou až tak úplně strašný. Takže se to docela jako žedalo. No, byla to teda docela sranda, ale byla jsem toho strašně moc nervózní, ne jako u toho líčení bez zrcadla. A i to úplně bylo prostě pro mě hrozný. Úplně hrozně jsem se cítila. Ale dobrý, pokořila jsem to, dala jsem to, takže teďka všichni zatleskáme, že jo. A no, jako jde to, no, ale teda to tváření. Ale není to tak hrozný, není to tak hrozný, ještě to opravím. A už to nechci nikdy absolvovat. Akorát jsem to teda stihla. A furt se mi trošku klepou ruce. Ale dobrý. Sranda, že jo. Tak jo, mějte se krásně. Já doufám, že vás video pobavilo. A myslím, že až se na to budu dívat, že se asi budu dost smát, jak jsem byla vynervovaná. No a já se s vámi těším u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj.